Do tap, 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 tap. Chcete vědět, co se za mnou chystá? No přece koncert, to vidí každý, teda vlastně každý ne. No každopádně tento karvinský koncert kapely The Tap Tap je součástí turné, které se jmenuje Na černo. Jak souvisí černý humor s kapelou Tap Tap? Tak já musím v základu opravit, jsme The Tap Tap, my si na tom zakládáme, že jsme jako The Beatles. Vlastně je hrozně důležitý umět i o vážných věcech komunikovat s nadhledem. Nám s naším grafikem a výtvarníkem Honzou Augustou přišlo hrozně zajímavý tyhle dvě věci spojit, protože ty vtipy vám třeba možná připadají drsný, ale černý humor, který naživo probíhá na zkouškách Tap Tapu, je v podstatě nepublikovatelný. No o tom jsme se přesvědčili na výstavě, kterou sebou kapela na turné vozí. Humor nám je vlastní a někdy i velice černý, protože konec konců, když máte těžký život, tak je nejlepší brát ho s humorem a největší umění je dělat si legraci sám ze sebe. Kapela The Tap Tap existuje už 14 let, cestuje a hraje po celé republice i v zahraničí. Písničky jim na tělo složili třeba Xindl X nebo muzikanti ze skupiny 100 zvířat. Kapele hrají hlavně studenti a absolventi Jedličkova ústavu, ale i jeden nadaný karviňák. Je to totiž takový náš Ray Charles. Jaké bylo vaše seznámení s kapelou The Tap Tap? Seznámení s kapelou The Tap Tap bylo takové, že bylo vlastně náhodné. Seznámili jsme se přes jednoho hodného člověka. Přes jeho manželku v nemocnici v Motole. Náhodní známí řekli o sympatickém klávesákovi kapelníku The Tap Tap. A Šimo on mě vlastně nabídl, že se s ním můžu zahrát ve Státní opeře. Jednu písničku, kterou si vyberu z jejich CDčka. A tak to začalo. A zdárně to pokračuje. Na tur černého humoru už Petr hraje s kapelou většinu písniček. To je strašný přínos, když člověk s handicapem se takhle posune a je schopný vlastně se normálně živit a ukázat těm ostatním, a to nejenom dalším handicapovaným, ale především lidem bez handicapu, který třeba řeší nějaký dílčí problémy, že to jde a i že s takovouhle překážkou se dá někam dostat a člověk si může přijít platnej a může dělat výbornou věc, která baví i jeho, i ty, kteří se na něj přijdou podívat. Přijďte i vy a hlavně doma nezapomeňte svůj smysl pro humor. Zachránili jsme lidi, pro nás jako jiný, nejsme hodný, nám a větři a tedy.